Já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Aliens vs. Predator. Naposledy jsme dokončili mise, nebo story za Predatora. Teď se pustíme do story za Aliena. Tady to možná bude vidět, progres. Jo, ono už to úplně ukončený, tak nic. Takže Alien a vlítnem na to. Každopádně dáme to na normál, protože si moc nevěřím, že jo. Každopádně, my se za Predátora, nebo to story je prostě dohraný. To máme ukončený. A myslím si, že to bylo hodně ústý. Já si myslím, že tohle úplně to samé jsme měli za Predátora, ale teď si jistý úplně nejsem, no každopádně to zkoukneme znova. Mě teda teďko mrtá hlavou, jestli jsme to fakt měli, nebo ne? Docela... jsem zmaten. Jo, tohle to jsme měli určitě. Tohle to otevírání ty krypty, nebo čehosi. Tím to všecko bliká, chudákům vůbec nic nevědí. No jo, jak se tak říč, chudáku. No, každopádně, Mariny si necháme na úplně poslední tu story jejich. Každopádně, teď se teda pustíme do Aliena. Myslím si, že to bude docela zajímavý, nejdřív Predator, teďkon Alien. Je to rozdílný styl hraní. No, tak to bylo jenom to ukázka, nevadí. Rozdílný styl hraní, co se týče... trošku, když jsem to jakoby hrál, tak mně to přišlo takový ten Predátor, že jste si dali neviditelnost a byli jste v cajku, ale tady... tady to tak není, no, mě trošku zklamalo. A tady už vidíte, co se chystá. Chudáci. Jak tam je připoutaný chudák. Jo. Jo. Uvidíte chudáka. A jak se tam vyloupnul z toho. Chudáček. Malinký. Teď si stane ten velký pruser. Budete čumět na drát. Vy, co jste to teda nehráli, nebo nevíte, o čem je řeč. Překvapko. To teprve uvidíš, kámo. To teprve uvidíš. Chudáci. Malí. Nechtěl bych. Producer, šéfík ho prostě chce, tak prostě musíme posteknout. No jo, no každopádně nám to teď je vlastně stejně šumák, protože my jsme ten alien, takže díky němu vlastně budeme žít. Protože my jsme právě tady ten subjekt, který ho teď odtetujou krásně. Subjekt čest, přesně tak. Tak. Zázračně rychle jsme tak nějak budeme dospívat, nebo dospěli jsme zázračně rychle, jak vidíte. No a tady už se konečně pouštíme přímo do hraní za toho Aliena, no.
Takhle. Tak jo. Co pak, kam jdeš, až jsem tě chtěl zdlábnout? Ty zmrdí mě tady zavřeli. Já chci skákat. Tak mouse 3 je snad myšítko, ne, vole? Nebo kolečko? Ukaž toho, děláš si ze mě prdel. No, hurá. Tohle to jsem nikdy nepochopil, je to skurvený lezení po těch stropech, ty vole, mě vždycky úplně tak strašně rozsekalo. Tak, asi jsme se to. Jasně, že umím skákat. Pojď sem, ňufíku. Posíláte mi dobrůdku, jo? No proč ne? Tady tak kempíme. Tak, pěkně. On přijde odkud? Tam, on se přijde. Tak, zašijem někde. Krása. Ještě jsme jako ústy pěkně do hlavičky. No, to byl, se nemělil, to mě to naprosto jasný. Oh yeah. Jeden, druhý. Tamhle třetí máme. A ještě nějaký světýlko někde není. Tady to možná, jo, přesně tak. Už tady nebliká vůbec nic, naprosto krásně čistá. Čistá černá místnost. Průser je, že jak tě strašně svítí slunko teďko, tak tam vidím docela velký kulový na tom monitoru. Ještě k tomu, jak to je všecko tmavý, ty vole, no to bych se z toho posral. Takže, tak se zas někde zašijem, jo, on přijde tady tudy, tak to jdem sem, to jdem sem. Ne, nemůžeš. Tam za šprc. Já chci sejmout! Jo. No, já jsem mu chtěl dát nějaký super epic kill, ale jelikož se tady ještě jsme tady v tom jakoby tréninku, tak musíme dělat to, co řeknou, parchanti. Nic mi to nelíbí, každopádně jsem zase nekoukal vůbec na čas, takže zase vůbec nevím, ale tak nějak to zčeknu, možná, že by to mohlo sedět ke konci. No, nevadí určitě se. Jo, to je žůtek. Krása. Tak. Ne. Já se chtěl utíct, byly zůstaly otevřené dveře, jsem se chtěl někam dostat aspoň a nebojte se vůbec o to. Tak. No, nekecejím, že já utíct chci, jenomže já se tady potřebuji protáhnout. Jo. Tak si děláš prdel. Ježíš Maria. No to bych se z toho posral. Musím říkat, než mě to napíše, pak teprve to můžu prolíst. Jo.
Já se nesnažím utíct, já vím, že uteču. Časem, teda snad, asi. No, kam teď? Tyhle ty objektivy, než si tu napíše, ty vole, kam mě to pošle? Impressive, Six. Bych se posral. Most impressive. Escape is not an option for you, however. Please, don't try it again. Já, co tam dělá? Oh, ha, koukejte. Vidíte, teď se to otevře určitě, no. Koukejte na to. A. Tak, pojď sem, Koloušku. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já chci to kombo. Tak, už tam jdem, už tam jdem, už tam jdem. Kam, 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 tady. Tady, tudy to fičíme. Achievement, achievement, you. Já to chci rozbít. Tak. Teď to tady rozkousnem. No jo. Ježiště, jsem nechtěl vůbec. Dobrý je, že těch xenomorfů jako na nás takových tady je daleko víc, což je pohoda. Dostal to. To čo míte, co? Tak pojď sem, cukrouši. Tu jak jsem tam proběh. Tureta vůbec neviděla. No, já jsem to nemohl rozbít. Tady, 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 tady. Tam už něco bylo? Nebylo. Tak to proskočíme a jdeme zase tunelem. Nečekaně. Ty bez smrt, jak se otočil? To stejně zachrání. Kucháme ho, tam není tady ještě nějaká taková ta zelená hlavička. Tady, tady, tady. 6 z 50? Děláš si prdel? Ty vole. Tak řekl bych, že achievement asi nebude moje silná stránka. Ty vole, jak to vždycky, to je spít jak svině. To proutíká. Takže pěkně. Ty mi vejtahu, jo. Ježkové oči. Dělej, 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 dělej. Ty jsi skoro mě dál? Skoro mě dál. Dobrý, že se to doregení aspoň. Tady, tady dobrý je, že u Xenomorfa se to regení, když to u toho u Predátora jste prostě museli použít ty svoje extra bodáky, jestli víte. Si určitě pamatujete. No a tady to je prostě regen, no. Každopádně nejste tak hodovný, dostáváte docela čočku, viděli jste, jak nás tady Řízek s normální pistolkou vybouchal, jo. Dva byly, no, ale což na to. No jo. Foj. Vypadá docela staře, chudák. Nepěkný. Cvrka, nebo cvrka. Jo, je to královna, je cvrkla. Tak. Ještě tam, kluci. Na ně, na ně, na ně, na ně, na ně.
Jednoho už si podali. Tak. Tak to bylo hodně krutý kombo. Chudák. Tady si můžete pamatovat, že tady jsme právě že procházeli za toho predátora. Aby jsme se dostali dovnitř. Tam jsme pustili ten vlak, že jo, skočili jsme na ten vlak. Každopádně je to starší hra, já to hlavně ukazuju kvůli příběhu, protože se mě strašně líbil. A hratelnost grafika taky samozřejmě, ale to je teďko trošku vedlejší. Dávejte bacha na ten příběh, zkuste si všímat tam, kde jsme procházeli za predátora. Prostě tak nějak se to dá dokupy. Jo. No jo, kolik nás tam vyběhlo. Když jsme procházeli za predátora, tak tam bylo těle těch xenomorfů si prdele, tak to se ani nedivím. No každopádně jdeme rovnou dál. Ještě možná jednu misi stihneme, máme na to 10 minut plus minus. To by se mohli něco stihnout. No. Tak jo, teď už budeme konečně venku. Tak, tohle je ta těžební společnost. Tam jsme vlastně taky vcházeli za predátora, tady někde venku jsme byli, jak si můžete pamatovat, jsme se skakovali z takový obrovský skály, no a tady jsou maríny. To je průser. Tyhle ty už mají ty pořádný kvéry. Všude samý mrtvý, tebe, a krev, jo. Tak jo. Vlítnem na ně. Ale já už chci jít. Tady nechci čekat půl dne. Že, jak tam je zašitej? Ha. No jo. Šestka. Tak jo, jsme vy nás vidíte už tak trošku dospělejší. Trošku nepatrně větší, nevadí. A to jak se to laskne, kurva. Jaká ta lahvička? Shit. Tady máme něco zneškodnit. Jo, pohoda. Oh shit, man. Já tam chci vyskočit, ty vole. Tak. Teď jsme tady nahoře. Takhle pěkně. Tady už nemůže mít. Rychle! Skoč tam. Fik! Tak. Tam na to kašlem. Nepotřebuji mu přece sejmout, nebo jo? Jo. Takhle. Tam vylezeme. Snad dobrou cestu. Tak ne, takže špatná cesta. Takže tady tu svištíme. Nějak je tady zkusíme dočnout. Přece s nima fajtit nemusíme, že jo? Proč to dělá? Jo, tak tady taky nic. Proč tady ta děura vůbec vedla? Si potřebuji dolů. Kdyby... Nepřišli jsme tady odsaď. Ty vole, tak teď jsem z toho naprosto blbej. Tak, teď jsme určitě na dobrý, už musím. Ale blbou stranu jsme si zase vybrali. Jo, ale teď už jsme určitě dobře.
Ty vole. Nějaká dobra. Tak. Chudák, ale krásně jsme tam dožnuli. Otevře se to, nebo otevře? Shit. Jo, takhle, teď vlastně projít mezi těma. Takhle. A takhle tudy, takhle tudy. Figo. Jsme tu. Co tady? Není tady něco? A je tady lávička, já jsem si to říkal, určitě něco. Proč tady, tyhle, proč prostě nějak nerozkouším tím říct, že už jsme mohli být třikrát venku, ty vole. Prostě se musíme srát. Ale co, dodělali jsme to celku pěkně, tak proč ne? Brása. Kámo, smůla, co? Prdele. Tak ty se ještě nej, ňufíku. Ty vole, fuj, už jsem si myslel, že ho nedám, špekouna. Já teďkom vůbec, ale vůbec nevím, kde jsem. Že by tady to nějak. Tak my jsme xenomorf, ale ty vole, nedostaneme se tam, děláš si z mě prdel? Já to potřebuji prolíst. Ha. Takže jsme se snad dostali na tu správnou stranu, ty vole. Tak. Snad jdem dobře, ty vole. Jo, tady už vím, kde jsme. Tady už vím, tady jsme to procházeli za to prátor, jestli si pamatujete. Ty vole, to je kamera, to mě poser? Jo, takhle, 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 takhle potřebujeme. Si vezmeme takhle krásně nahoru. Tamhle je smrák, tady je smrák, tamhle ta. Řve, jí to moc nepomůže. Krása. Bojíte se smradí? Už o mě věděj, asi. Tak. Koukejte na to úplně nejvíc nepříjemný, co můžete udělat. Chudáka, ty vole, takhle úplně. Zničíte tímhle tím. No a vy, tak jako tak byste to buď to zabili, nebo byste ho dali takhle, mu tam nechali jak klást ty vajíčka, no. Ono to je jako praš jako uhoď. Tady spíš jde jenom o to, jak chcete, aby trpěl. Ne! Ne, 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 dračka, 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 dračka.
Tak. Kde jsi? Jo, tamhle jsem to ale viděl. Tak. Ne. Se trefí ty vole, sociál. A tady taky. Určitě, no jasně. Že... Krása. Už jich máme 14. No, podívejme se. Proč ne, že by tady ještě někde měli nějaký hlavičky, co? Podíváme se nahoru. Třeba tam něco najdeme. Je tady něco? Je tady nic. Krása, no, tak to jsme tam šli. A Speedy, pojď! Dobře jsme to zmákli. Cítím se, no, každopádně jsme zmákli dvě mise. Plus úvod samozřejmě. A myslím si, že nám to dal úplně krásně časově, takže jsme na tom fakt parádně. Podle mýho názoru teda aspoň. Zatím to je prostě se rozjíždíte za toho vetřelce. Každopádně, jak jste si mohli povšimnout z tohle hraní, teďkon ta poslední mise to krásně ukázala. Opravdu nepouštět se do nějakých velkých fightů. Oni vám docela dávají na prdel ty střelné zbraně. Docela hodně, abych řekl pravdu. Fakt, zkusit to sníky. Takové prostě plížení a kelení ze zálohy každopádně. Ale je to na vás, jaký styl hraní si zvolíte. Jestli budete hrát a všechno to rozkosíte normálně nebo ne. Každopádně by se vám to nemuselo vymstít, protože vím z toho svého prvního hraní, kde prostě jsem nějak se nezajímal o to, jestli to můžu dodžnout, jestli je můžu dodžnout nebo ne. Prostě jsem je šel vykilit a taky kolikrát jsem na to zařval, jo. Myslím si, že jsme se takhle podívali krásně dál, Alienam, no máme to tak nějak rozehranýho, takže proč ne. Každopádně doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube, čemu přibývají nový a nový videjka. No a já se vás těším v příštím dílu, takže mějte se.